Hollywood Classic Entertainment uvádí. Zavolali stráže. Pomáhej nám, Bůh. Bůh pomáhá těm, kdož si pomohou sami. Zvedá se příliv, hrajeme o čas. Zapálte svíce. Příliš okázalé. Mám-li přežít noc, nesmím ji zastínit. Příliš rudé. Dar od královny samotné. Ty budou nejlepší. Tyhle. Letis. Pamatuj, dítě. Drž vášeň na úzdě, ať říká cokoliv. A ponouká tě sebe víc. Drž se při mě, Ket. Běž! Znamení. Růženec, rychle. Amen. Tak to muž vchází k dámě? Zapomínáte se, pánové. Královna vás nepřijme. Na její rozkaz budete uvězněna v Tauru, než prošetří veškerá obvinění vznesená proti vám. Zbalte se věci. Jsem s ní dnem i nocí. Nikdy se s Vajetem nesetkala. Na žádném spiknutí se tedy podílet nemohla. Pak se nemá čeho obávat. Rychle, ať stihneme příliv. Napíšu jí a budu se hájit. Neměla byste jí vzdorovat, má paní. A vy, sire, byste neměl zapomínat, že jsem také dcera krále. Veličenstvo, má drahá sestro Marie, pokorně vás žádám, abyste dostála svému slibu, že nebudu nikdy souzena bez důkazů. Nyní mám být na váš příkaz uvězněna v Tauru. Na místě určeném zrádcům, nikoli oddané sestře. Prosím, abyste mne přijala a vyslechla mé svědectví. Přísahám před Bohem, že jsem se nikdy nepodílela, byť jen svým souhlasem, na žádném spiknutí proti vám. Tak dost! Dělá z vás jen blázny. Je to další z jejich triků. Myslí si, že když získá víc času, obměkčí mě. Už je po přílivu. Pane? Bude znovu za Úsvitu výsosti. Můžeme převést za bílého dne, aby ji mohli unést a rozpoutat jejím jménem další vlnu odporu? To musím na všechno myslet sama? Co ty čáry, co znamenají, pane? Dle mého názoru se bála, aby tam nikdo nic nepřipsal. Příliv za Úsvitu. Lorde Gardnere, přeji si, abyste vedl její vyšetřování v Tauru. Znovu mě nesklamte. Potrestá mě Bůh za to, že trestám já ji? Víš, že to děláte v dobré víře, milosti. Jako vše ostatní. Nechráníte pouze sebe, chráníte i svého manžela.
Jestliže dokážete její vinu, bude spravedlnosti učiněno zadost a zbavíte se ji jako hrozby, kterou pro vás oba představuje. Váš otec prokázal sílu, když se vypořádal s její hříšnou matkou. A vy teď musíte učinit totéž s plodem jejího hříchu. Co když její vinu nedokážu? Abyste zlomila její mlčení, musíte zlomit jejího ducha. Jdeme. Sir John Bridges bude vaším strážcem. Půjdeme? Zapřísahám vás, abyste byli svědky toho, že nepřicházím jako zrádkyně, ale jako věrná poddaná naší královny. Již budu až do své smrti. Velmi silný hlas. Pan Wyatt. Váže zámek v Doningtonu. V lednu jste tam měla cestu, že ano? Donington? Které je to hrabství? Berkshire. Promiňte, mám jich tolik. Thomas Wyatt vám tehdy napsal dopis. Psal, že neschvaluje královnin sňatek a že má v úmyslu svrhnout její vládu. A dosadit na trůn vás místo ní. Neuvedl Donington jako základnu svého povstání? Měli jste se tam sejít se svými stoupenci. Kdybych se něco takového doslechla, řekla bych o tom sestře. Stejně tak královské radě. Požádal o pomoc Francii. Dal dohromady 4 kontingenty ze všech hrabství. 2000 mužů je připravených vrazit do Londýna. Jenom blázen by něco takového podnikl bez vašeho souhlasu. Jelikož pana Wyatta osobně neznám, nenáleží mi soudit jeho duševní zdraví či míru jeho bláznovství. Královna měla být usmrcena silným jedem. Dopis Wyattovi od francouzského velvyslance.
Smrt je jedinou cestou, jak ukončit toto hanebné spojenectví s králem Filipem a zachránit Anglii před španělskou nadvládou. Odmítáte snad takovýto postoj? Jako většině žen mi politika nic neříká. Všichni protestanti v této zemi její sňatek odsoudili. Proč byste vy měla být výjimkou? A je to o doznání, jí rozváže jazyk. Potrvá to pár dní, možná pár hodin. Otevřete bránu. Nezacházejte příliš daleko, Sire Jorah. V budoucnu bychom na naše činy mohli doplatit. John Seymour, vévoda z Northumberlandu. Je jich tu nespočet. Lady Jane Greyová. Anna Boleynová. Přestaň. O její matce se nehodí mluvit. Ani ji připomínat. Poslali jednu z královních dam, aby vám sloužila. Nebo mě špehovala. Vajetovy dopisy. Sama jsem je spálila. A všechny? Ano. A pak jsme tady v rukou božích. Nikdy jsem mu žádný dopis nenapsala. Jak mi tedy vysvětlíte větu? Budu jednat, jak uznám za vhodné. Vy jste to spiknutí schvalovala! Přiznejte to! Vyčkávala jste v pozadí a čekala, zda se jim ta vzpoura vydaří. Žádný dopis jsem nedostala, tudíž jsem na něj nemohla odpovědět. Jste chytrá, abyste odpověděla písemně. Těžko můžete schválit nebo odsoudit spiknutí, když o tom nic nevíte. Ovšem vy mě tady nyní soudíte za ambice jiných. A také za jejich zločiny. Jestliže se k té zradě nepřizná, musí to udělat Wyatt. Bohužel popírá i to, že by se s vaší nevlastní sestrou znali. Nehne s ním mučení ani naše přísliby milosti. Královská rada nikdy nedá souhlas k jejímu odsouzení, ne bez jeho svědectví nebo jejího doznání. Mohlo by to rozpoutat nepokoje v její prospěch, milosti? Nikdo se nepostaví stvořiteli se lží na rtech. Pokud Wyatta nezlomí mučení, ať to za vás učiní vidina jeho věčného zatracení. Pak připravte jeho popravu. Hned. Ještě dnes. Měl jste pravdu, Sire Johne. Čerstvý vzduch mi přinesl úlevu. A zase vidím nebe nad hlavou. Ten muž, kdo je to? Robert Dudley, madam. Robert je zde? Už více než rok. Z čeho je obviněn? Ze zrady. Stejně jako jeho otec a bratr, než je popravili. Obávám se, že se jeho čas brzy naplní. Ona ho zná? Jako děti byli přátelé. Velmi blízcí. Paní Alžbětu.
že se podílela na zločinech, za něž jsem já souzen. Doufají, že mě na prahu smrti zlomí. Ale není to pravda. Nikdy nebyla. Bůh ti žehnej, Tomasi Vajete. O mých záměrech neměla tušení. Neschvalovala je a ani je nepodporovala. Bůh mi je zde svědkem. Ve své poslední chvíli. Přísahám, že říkám pravdu. My se s ním musíme vypořádat jinak. Veličenstvo? Pro Lady Alžbět. Je pozdě, sire. Už tu bohužel není. Elizabeth. Querida señora. Confío en que estés bien de salud. Sí, majestad. Estoy bien. Aunque apenas. Měla byste být králi vděčná. Velice se vás totiž u královny zastával. Zdá se, že jsem vaší dlužnicí, milosti. Bohužel vám přes veškerou snahu nemohu zaručit bezpečí. Královna je přesvědčena, že pro ní představujete velkou hrozbu a také na tom trvá. Zdá se, že láska, kterou v lidech probouzíte, probouzí v jiných velkou nenávist. Jejich lásku živí vzpomínka na mého otce, nic víc. Chci se sestrou mluvit o samotě, když dovolíte, můj muži. Já vím, že ke mně vaše výsost chová zášť. Ale prosím vás, řekněte mi, co jsem provedla, čím jsem si to zasloužila. Tvé prosby jsou stejně otravné jako neupřímné. To Boha urážíš svou maskou cudnosti. Nejsem vychována v katolickém učení jako vy. Ale snažím se být dobrou žákyní, s vaší pomocí. Myslíš, a s vaší že nepoznám radou? Pokrytce, když ho mám před sebou? Že mě ošálíš jako ostatní? Má matka umírala sama ve vyhnanství a ta tvá seděla na ukradeném místě po boku našeho otce. A já byla po léta jen služkou. Co pak musím ještě navíc snášet úklady jeho dcery?
Dnes jsem to já, kdo tu rozdává milost. A když uznám za vhodné, tak i trest. Trest odpovídá zločinu. A já jsem nevinná. Tvrdíte-li opak, dokažte to před spravedlností. Tak i dnes praví zákon, nebo ne? Věřila jsem, že mi manželství přinese radost a vnitřní harmonii. Ale díky tobě jsem se stala jeho vězněm. Nemůžu jít mimo zdi paláce, aniž bych se bála o život. Můj milovaný manžel spí sám v bezpečí, zatímco já musím spát s tímhle po ruce. Tohle přece chceš, ne? Chop se příležitosti! Tohle přání leží ve tvém srdci, sestro. Ne v mém. To mezi námi musí být stále nenávist. Nemůžeme odhodit minulost za hlavu, usmířit se. Má rada připravuje zákon, aby byla půda vrácena do rukou římské církve. Zanedlouho bude protestantské kacířství našeho otce už jen duch vzpomínek. A ty do té doby budeš stále vězněná, ale na méně veřejném místě, než je londýnský Tower. Sejde z očí, sejde z mysli. Cesty! Kéf, kam tě to vedou? Kéf, proboha, kam jí to vedete? Pomozte! Neslyšela jste? To je strašné! Ustupte! Odpusťte si, re, královna je zásadová, pokud jde o bezpečnost. Určeno do rukou Lady Alžběty, účetní knihy panství Hetfield. Výdaje na služebnictvo jsou nadměrné, milady. Chcete je probrat? Nenapadla mě jiná záminka, jak nevzbudit podezření. Začalo to před rokem. Obnovila zákon o pronásledování kacířů. Od té doby našlo smrt na hranici 300 protestantů. Hrada je rozpolcená, hospodářství zdecimované válkou ve Francii. Lidé nemají daleko ke vzpouře. Kdykoliv zazní v ulici vaše jméno, její hněv vůči vám roste a sílí. Stále spřádá nové a nové plány, jak se vás zbavit. Chce vás provdat za dona Carlose do Španělska. Ale vždyť tomu je sotva 10 let. Na tom nesejde. Hlavně, že je to daleko odsud. A když to odmítnu?
Matka udělá cokoliv, aby ochránila dítě. Tím spíš, když jde o následníka. Čeká dítě? Královna, matka, manželka, stělesnění svaté trojice. Den, kdy se její dítě poprvé nadechne, by mohl být váš poslední. Pro lidi jste symbol naděje. Budoucnost beze strachu, bez útlaku. A to je jak kletba, tak požehnání. S každým protestantem, který vám slíbí věrnost, roste i vaše ohrožení. Chcete-li přežít, zůstaňte neviditelná. Spojencům i nepřátelům. V jeho zprávách nesmí zaznívat vzdor, ale poddajnost. Rodící se oddanost Římu. Jenom tak přežijete. Mám jeden život, sire Williame. Nemohu zůstat na tomhle bohem zapomenutém místě. Bůh na vás nezapomněl. Jen nás zkouší. Robert Dudley. Máte o něm zprávy? Uzavřel dohodu s králem. Bojuje po jeho boku ve Francii výměnou za milost. Jestli něco sir Robert umí, tak přežít. Pospěšte se rychle. Králova netrpělivost rychle roste. Podle doktora už měsíc přenáší. Zdá se, že se dočkal. Ne, teď ne. Ještě ne. Zdání Calamelord, jen další falešný poplach. Truenos. Y no fuego de cañones. Přijel jsem pro ní.
Máte přijet do Londýna na dvůr, milady. Proč teď, sire? Královna už nežije. Dnes ráno zemřela. A její dítě? Patrně žádné není. Nikdy nebylo. Podle všeho šlo o nádor. Byly zahájeny přípravy, abyste mohla převzít trůn výsosti. Pověření královské rady k vašemu jmenování je už na cestě. Jestli je mrtvá, chci důkaz, pane. Svatá Matko Boží. Jaké je počasí, sire Henry? Vítr je dnes silný, má paní. Výsosti. Řekla bych, že jsem zažila horší. Snad pochopíte, že jsem konal jen svou povinnost. Vaše povinnost tu končí, pane. Je to dílo Hospodina. A v našich očích je to zázrak. Vaše výsosti. Váš bratranec, vévoda Norfolk, čeká venku milosti. Trvá na tom, že s vámi musí mluvit. Ať počká, až bude na řadě, jako ostatní. Děkuji vám, drahý otče. Veličenstvo, sestřenka. Lorde Norfolku? Jsem. Vám k službám stačí jenom říci. Vidím, že vaše prchlivost za ta léta neutrpěla. Tak jako váš důvtip. Zase nás jim oslňujete. Jako svou krásu. Zvážím vaši skvělou nabídku.
bratránku. Především zvažte, zda bych nemohl převzít dosud volnou funkci tajemníka vaší. Jak jistě víte, vychovali mě nejlepší učenci Anglie. Mluvím plyně 5 jazyky. Vyznám se také v oblasti hospodářství i filozofie, jak antické, tak moderní. Jsem znalkyně literatury, hudby i poezie. A v jízdě na koni se mi málo kdo vyrovná. Ale když budu potřebovat radu, budete první, na koho se obrátím. Výsosti. Robe? Koukněme. Tak jak vypadám? Mám pokleknout před tvou božskostí, jako všichni ostatní, co ti u dvora poklonkují? Nemáš na čele vrásku? Ruce královny! Přijdou mi stejné jako předtím. Čekal jsem, až mě zavoláš. Ale dlouho jsem čekat nemohl. Stejně jako tvá žena. Dvůr je plný ženatých mužů, nejsem výjimkou. Vyloučený, vyhnaný, bez důvodu, bez vysvětlení. Mému otci se nedalo vzdorovat. Ve věci manželství ani v jiné. Chceš mě trestat za poslušnost? Když se ptáš, moje žena je nemocná. Jinak bych přijel dávno. I bez pozvání. Jestli je nemocná, měl bys být s ní. Dobře víš, proč jsem s tebou. Projeď se se mnou. Tak jako kdysi. Potřebují mě u dvora. Místo královského tajemníka. Nikoho vhodnějšího bych nevybrala. Ale mám podmínku. Nehledě na mé osobní názory, vždy mi poradíte, co potřebuji. Ne, co chci slyšet. I kdybych se moc vzpouzela. Beru vás za slovo, výsosti. A jako první bych vám radil obezřetnost. Seznamte se s funkcemi státu a novými povinnostmi dříve, než se pustíte do nějakého... Obezřetný život jsem vedla příliš dlouho. Vy byste to měl dobře vědět. Viděl jste, jak mě můj lid vítal? Abych si udržela přízeň, musím jednat rozhodně, jistě a účelně. Pak je třeba nastolit téma vašeho sňatku, než se rozvíří pomluvy a dohady. V úvahu připadá syn dánského krále, případně švédský král Erik. Pro lásku boží, pane, nemám za sebou ani korunovaci a vy už plánujete svatební hostinu. Lidé musí vědět, že je zajištěno následnictví. Že je říše v bezpečí. Nemůžete vládnout sama. To je seznam členů rady?
První byly ve službách vaší sestry, ty druhé doporučuji já. Pembroke je jenom žvanil. Ale stačí slovo a máme armádu. Norfolk? Sám víte, jak je nadutý. A chlubí se, že jako můj bratranec má nárok na trůn. O důvod víc, proč si ho držet na blízku, ne? Robert Dudley? Je to přece syn zrádce. A také oportunista. Nikdo z nás nemůže za hříchy našich otců. A oportunismus není hřích, když jde o přežití. V jeho případě o postup. S takovým přístupem byste mohl vyřadit polovinu dvora. Pozvete na dvůr také jeho ženu? Ne, jeho žena patří domů. Dopřejte mi jednu věc, Williame. A já budu schovývavá vůči vašim požadavkům. Jak říkáte, musíme jednat rozhodně. Slyšte má přání a záměry. Nestrpím marnotratnost v žádné podobě. Budu hlídat královskou pokladnu stejně ostražitě, jako hlídám svou vlastní. A zahraniční politiku povedu v tomtéž duchu. Budu bedlivě hlídat anglické břehy. A nezaprodám naše zdroje jen proto, abych rozšířila hranice. V tom budu neoblomná. Teď k náboženství. Od této chvíle se nebudou bohoslužby sloužit latinsky, ale anglicky, počínaje mou korunovací. Jak mohou lidé porozumět síle modlitby, když nerozumí slovům? Mají-li přijmout protestantskou víru, pak to musí být z přesvědčení, ne z donucení. Ať si katolíci nechají své kříže a kleriky, jestli chtějí. Je jen jeden, Ježíš Kristus. Ostatní jsou malichernosti. Thank you.
vypadá uchvatně. Je dcerou svého otce, to nezapře. Vlasy jí pořádí. Zadívejte se dobře. Oči má po matce. Byl jste více než důstojný soupeř, bratránku. Gratuluji. Přesto poražený. Vaše důvěrnost vůči královně je neuctivá, ne-li urážlivá, pane. Asi ho potřebujete víc než já, pane. Je vlhký, ale poslouží. Příště budu mířit na vaši nadutou hlavu, Dudley. Po vašem výkonu bych se muškou nechlubil, sire. V mé přítomnosti nestrpím výhrušky a hrubost, pánové. Pro Krista, vždyť je to jen hra. Podejte si ruce a nechte toho. Domníváte-li se, že se mi takové chování zamlouvá, tak se velice mýlíte. Pánové, tomu není předurčené zemřít v posteli. Tedy pokud ovšem spí v té své. Robe, tvá důvěrnost skutečně hraničí s neúctou. Jako malé očkodné. Ne, ne, ne. Otevři si to. Rodinné dědictví. Matčina oblíbená. To by mělo náležet tvé ženě. Ne, ne, ne. Červená jí nesluší. No, bude španělský velvyslanec ohromen? Jenom marníš čas. Je starý, krátkozraký a děsí ho rusovlasé ženy. Vidíš, jakou drzost musím snášet, Lety? Postarám se. Může to být nic pohledat. Naprosto přesně. Španělský velvyslanec. Altéte, suma gesta ere don Filipe a pedinone petial quale recotes. Posílá tento dar jako projev své nejvyšší úcty. Oh, ale to je rubín. Navíc v skutku jedinečný kousek, že? Jak víte, slovo rubín pochází z latinského označení pro rudou milosti. Ta je symbolem žáru, ohně a tedy vášně.
Mohli by považovat takový dar od manžela mé zesnulé sestry za poněkud nevhodný. Promiňte, dovolíte výsosti, prosím. Odejdu si. Veličenstvo mi. Hrabě Penlu. Překračuješ mě ze slušného chování. Nenechám ze sebe před vlastním dvorem dělat konkubínu. Zacházíš příliš daleko, Robert. Alžběto! Tak veličenstvo! Začneme se ctiteli z Anglie či ze zahraničí? Ještě nejsme všichni si. Jestliže Robert Dudley nepřijde, začneme bez něj. Hrabě Aran si přeje, abychom ho přidali na seznam královněných nápadníků. Stejně tak hrabě Arundel, Rutland a hrabě Shaftesbury. A také Sir William Pickering. Pickering? Ten jejich rod bastardů snad nevím. No, ale na královnu udělal dojem. Jde o politiku státu, ne o vrtochy ženy, byť královského rodu. Nebudeme na ní brát zřetel. Nevšimli jste si její nesmyslné náklonosti k Robertu Dudleymu? Jaké výhody má domácí spojenectví? Angličan by mohl způsobit v zemi rozpory a rozvrat. Ne, hledejme v zahraničí. Španělský velvyslanec slídí po paláci jako nějaký ohář. Je král Filip na seznamu? Byl to manžel její sestry, na něco takového nikdy nepřistoupí. Z těch zahraničních, tedy zvažme habsburskou nabídku a samozřejmě švédského krále, je tam podobné klima, že? Jistě, ano. Kterého syna Habsburg nabízí? Své dva nejmladší, buď Ferdinanda nebo Karla. Karel je mnohem mužnější. Francouzi budou nespokojí. Stejně jako Španělé. Stejně tak někteří Angličané. Tak tedy Rakousko, můžeme hlasovat? Naším úkolem je navrhnout královně kandidáta, nic. A jejím úkolem je naše doporučení přijmout, jinak by popřela svébytnost rady. Máme možnost ukončit tuto vládu v sukni, pánové, tak se jí chopme. Budeme tedy hlasovat. Královna se provdá za arcivévodu Karla. Hlupáku, taková nehoráznost! Za to můžeš ty? To ti pěkně děkuji. Neměl jsem v úmyslu vystavit vás takovým projevům prudkosti, vaše veličenstvo. Nesmírně se za sebe stydím. Našlapuj opatrně, Robe. Mohl bys překročit hranice mé trpělivosti. Je povznášející slyšet zase její smích. Je to tak, můj pane. Lásko, zůstaneš ještě s paní Odigselsovou, dokud se úplně neuzdravíš. Postará se o vše, co potřebuješ. Potřebuji jen svého muže. Nemůžeš zůstat se mnou. Vždyť víš, jaké pletichy u dvora vládnou, Amy. Kdybych chyběl příliš dlouho, nahradí mě zástup jiných. Královnina přízeň je vrtkavá. Ve světlých chvílích její štědrost nezná mezí. Nesklízíme snad i teď její plody. Dům v Kew je jen začátek. Mluvila o dalším v Surrey. A o usedlosti ve Warwickshire. Jen proto se těšíš její přízni? Moc nemusí být vždy vidět, Amy. Ale pokud si slyšet, můžeš ovlivnit, jak s mocí naložit, a tím i s osudem. Riskoval jsem vězení a šibenici pro takovou šanci. Tak po mně nechtěj, abych se jí vzdal.
Doktor bude chodit denně. Pokud se objeví bolesti nebo komplikace. Pošlu pro vás, pane, jak jsem slíbila. Opatrujte ji bedlivě, madam. Ona je má lepší polovina. To jenom ošklivý sen, dítě. Oh. Zůstaň u mě. Výsosti. Veličenstvo. Výsosti. Výsosti, veličenstvo, výsosti, vaše britská... Ne. Jasnosti. Je mi potěšením vám oznámit, že rada došla k rozhodnutí. Ještě jedno téma musíme probrat, a to váš sňatek. Shodli jsme se, že spojenectví s arcivévodou Karlem se jeví jako nejpříhodnější. Sepsal jsem podmínky pro vyjednávání. Svazek s Habsburky vám zaručí nejenom budoucí prosperitu, ale zároveň odradí Francii a Španělsko od případných projevů násilí. Arcivévoda nemá vlastní panství, mohl by být zde a pomoci vám nést tíhu vlády. Pokud se obáváte o svou moc, můžete ho pojmout jen za druha, i to lze vyjednat. Jen slaboch by přijal takové postavení a pokud to udělá, nikdy s ním neulehnu v lože. Za měsíce mé vlády si rebelujeme, zanedbala jsem někdy své povinnosti státníka. Zákon o náboženství, legislativní úlevy pro chudé, vše na můj popud. Což pak jsem se nezasloužila o jejich vznik? Nespochybňuji vaši píly milosti, ale nehodí se, aby žena nesla tak tíživou odpovědnost sama. Vaší povinností je zajistit následníka. Dát Anglii dědice. Zavázal jsem se vám vždy poskytnout dobrou radu. A tu mi vždy poskytujete. Leč nejsem povinována se jí řídit. Příliš jsem se unáhlila. V otázce mého sňatku, sire Williame. Když mi o arcivévodovi poskytnete informace, zvážím tu nabídku s nejvyšší pečlivostí. Vždyť arcivévodu Karla sotva odstavili od matčina prsu, Alžběto. Jako vždy přeháníš, Robe, je víceméně v mém věku. A říká se, že je dobře zajištěný. Co do bohatství a moci snad. Ale jinak... Kdyby to probrali se mnou, tak bych je varoval. Už jako dítě si přísahala, že se nevdáš. Potom, co potkalo tvou matku... Vzdala by ses šance na své mateřství... Kvůli dětinské přísaze? Nejen muži podléhají moci, Robe. Dědic může být útěchou a stejně tak hrozbou. Mužská láska je jiná než chlapecká. Ale může být stejně vrtkavá. Jako láska ženy. Ale žena panovnice není jako každá jiná. Jako mince s její podobiznou má dvě strany. Jedna je stělesněním křehkosti ženského pohlaví.
Druhá je nástrojem politické kariéry. Z božího pověření. A potom tedy musím zapůsobit na tvou ženskou křehkost. Oh, ta je však pod dohledem té druhé strany. Jak si může být žena jistá, zda ji muž miluje kvůli ní? Nebo kvůli její moci? Nemůže je milovat obě? Nevěříš mé cti a bojíš se, že ohrozím tvou? Kdybys myslel na svou ženu, o tvé cti by nebylo pochyb. Rozum tě střeží, Alžběta. Ale staví okolo tebe hradbu. Doktor mi nařídil, že mám hodně odpočívat, má lásko. Ale tvá návštěva, byť jen na krátký okamžik, by mi pomohla více než jeho lektvary. Vím, že tvá povinnost vůči královně je vyšší než vůči tvé ženě. Ale stále slýchám zvěsti ode dvora, jak královna ráda flirtuje s dvořany, že muži zastavují svá panství, nakupují a předvádí se, aby upoutali její pozornost. Dej si pozor, Roberte. V takových hrách, kde jde o moc, snadno zaprodáš svou duši. Ženy neznají mužská pravidla a tak si tvoří vlastní. Tím jsou nebezpečné. Projevy své přízně, kterými tě častuje, se mohou jednoho dne otočit proti tobě. Už vím, že má-li můj život mít smysl, je na mě tě chránit před tvou vlastní ješitností. A cenou, kterou zaplatíš, pokud jí podléhneš. Veličenstvo, smím vám představit sira Francise Walsinghama? Přijíždí až z Francie, v nové zprávy. Pevně doufám, že budou stát za to nepříjemné probuzení, sire Francisi. Před dvěma týdny onemocněl francouzský král zánětem ucha. Zemřel v pátek v Orléans. Vaše ovdovělá sestřenice, skotská královna, vstoupí na sňatkový trh, aby tím získala spojenectví na váš úkor. Obávám se, že její mládí a krása budou magnetem pro prince ze všech katolických zemí Evropy. Tak proto jste mě vytrhli ze spánku? Mé zdroje mne informovali, že se hodlá vrátit do Skotska výsosti. Shromáždit své katolické stoupence. Hlásají, že ona je právoplatnou královnou Anglie a že jen vaše smrt ukončí vaši kacířskou vládu. Stojí za ní Francouzi, má jejich plnou podporu. Od teď vás budeme střežit. Na každém kroku vaše pokrmy i dary projdou předem ochutnávkou kvůli jedům. Musíte omezit své projevy na veřejnosti. Omezit? Mou nejúčinnější zbraní je přízeň lidu. Jak mě lidé mohou bránit, když mě neuvidí? Vaší nejúčinnější zbraní by byl sňatek s někým, koho se Francouzi bojí. Tomu dobře rozumím i svým selským rozumem, sire Williame. Což pak jsem neřekla, že nabídku arcivé vody na nejvýš pečlivě zvážím? Přeji vám dobrou noc, pánové. Ať má vlastní krása netrpí nedostatkem spánku. Dítě, vstávej. Připrav se. Dorazil baron Breuner, samotný arcivévodův vyslanec. Přiváží vám dary. Damašek, plné truhly a bílého koně, jehož je hoden jediný král.
Jestli tohle mají být námluvy v zastoupení, tak mu musíme vyrazit dech. Opět prohráváte, barone. Vidíte, jak je pozorná, naklání se k němu. Arcivévoda ho vybral šikovně. Takovému muži žena neodolá. Snad ho napadne nechat jí vyhrát. Jinak mu pomáhá i Bůh. Zatěžkávací zkouška. Portrét arcivévody. To je opravdu moc pěkný obraz. Těžko říct. Je to trefa do černého, pánové. Cítím to v kostech. To je pravda. Pozor. Že by ji neoslovil arcivévodův portrét? Ale ano, říkala, že je pohledný a také říkala, že portréty nedokazují víc než schopnost autorů opominout ošklivou tvář malovaného. Doufám tedy, že jeho lordstvo ošklivou tvář nemá. Stále hovořila o siru Robertu Dedlim, měl bych snad něco vědět? Víte, pouze přítel z dětství, pane. Její vztah k němu je jenom sesterský, není v tom nic víc. Chápu. Bude-li pochyb o počestnosti, arcivévoda na sňatek nikdy nepřistoupí. Tím méně já. Pánové? Děkuji. Je povinován u dvora, nepřijede. Nechte mě o samotě. Ty perlové. Výsosti. Je ženatý. Koketuješ s ním, jako by se ti dvořil. Chovám se k němu podle jeho zásluh, jako k věrnému příteli. Je mou jedinou potěchou, Cat.
Když jsem s ním, břímě, které nesu, je rázem lehčí. Jsem dítě, kterým jsem nikdy nesměla být. Sama si zažila ty zlé časy. A řeči o tom, že tráví svou ženu, aby si tě vzal, to tě také těší, co? Jed mají na jazyku jen ti, co to tvrdí. Kdo to je? Jmenuj mi je! Prokážeš-li se jako nehodná královna, lidé nepůjdou daleko pro opovržení a tvoji nepřátelé toho hned využijí, aby se sami zmocnili tvého trůnu. Za to přece žádný muž nestojí. Pozemky, co jsi mu dala, peníze, tituly. Dáš mu příště i svou počestnost? Nebo rovnou celou říši? Nebo to jde ruku v ruce? Odpusť, omlouvám se, odpusť mi to. Nic neslušného se mezi námi nestalo. A Bůh ví, že byly příležitosti. Cožpak mé dámy nespí po mém boku. Nemám snad stráže u dveří. Nesledují mne snad tisíce očí ve dne v noci. Ty tisíce očí vidí, jak na něj koukáš. Připust, že ho miluješ. Pak teprve najdeš sílu udělat to, co je třeba. Zapudit ho. Ničím jsme se neprovinili. Myšlením ani skutky. Oh. Ale pokud bych se rozhodla ztratit čest, nikdo mi v tom nebude bránit. Nikdo! Vy nejdete dnes na trh? Poslala jsem místo sebe služebné, má paní. Jen běžte, paní Odinxalsová. Stejně budu spát. Co se mi tu může stát? Na hodinu. Ne déle. Podívám se, jestli tam mají... Počkejte na mě! Už vím, že má-li můj život mít smysl, je na mě tě chránit před tvou vlastní ješitností a cenou, kterou zaplatíš, pokud jí podlehneš. Dedli se zbavil ženy a oba si teď připravují půdu. Lékař ještě nestanovil příčinu smrti. Přesto se na evropských dvorech o ničem jiném nemluví, sire William. I skotská královna vypráví, jak královnin chráněnec zavraždil manželku a uvolnil jí místo v posteli. Sir Robert byl toho dne zde, za to se mohu zaručit. K úkladné vraždě je třeba pouze štědrého mecenáše, můj pan. A díky královně má Dedli prostředku požehnání. Ve své přítomnosti nestrpím takové narážky na její výsost, sire. Nenechte se zaslepit oddaností, sire William. Mluví se o tom dokonce i v nejvyšších církevních kruzích.
Pokud se prokáže její spoluvina, jednoho dne ulehne jako královna a probudí se jako Lady Alžbeta. Pokud se probudí. Lékařská zpráva. Zavinění třetí stranou se neprokázalo. Jsem tedy očištěn, je po všem. Zlé jazyky tě pošpiní, tak jako tak. Za pár týdnů se to přežene. Musíme to přečkat. Ale pak to bude stát za to. Je to náš osud být spolu. Vem si mě. Co pak nevidíš, že nás odsuzují? Co začalo obrovskou nadějí pro můj lid, nesmí skončit v propadlišti hanby. Přestaň, Alžběto. Hanba je jenom tam, kde je vina. Mám odpřísáhnout svou nevinu i tobě. Hledáš záminku, proč mne nemilovat? Opatrně, mohla bys ji najít. Ne, tohle nesmíme. Jestli mě miluješ, jak tvrdíš, odejdeš od dvora hned, ještě dnes. Kdybys mě milovala, o tohle bys nežádala. Já tě nežádám. Já tě to přikazuji. Když mě vyženeš, jako bys tím dokazovala mou vinu, jsem zničený. Všechny ty měsíce si mě jen využívala. Bezcitně jsi se mnou hrála pro svou vlastní potěchu, jako se všemi. Dokud jsem byl ženatý, nic ti nehrozilo. A když jsem teď volný, odvrhneš mě. Jestli odejdu, už se nevrátím. Už mě nikdy neuvidíš. Tady bude vládnout jen jedna paní a žádný pán. Slyšíš mě? Žádný muž mi nikdy nebude vládnout. Přiveďte pomoc. Letěj si, zajdi pro vodu. Ano. Přiložte do ohně, udržujte oheň. Ta voda je studená, Izabelo, přines další. Chce vás vidět, pánové. Nástupce označila někoho. Prastará arabská léčba než to víc. Celkový zábal pomůže pacientovi vypotit je z těla ven. Vidí, nezasáhlo to její oči? Bože, dej, aby to nezasáhlo její mysl. Pánové, já... cítím, že ke mně přichází smrt. Nástupce, veličenstvo, řekněte jméno. Potřebujeme jméno výsosti. Vládcem anglické koruny bude... Asi jsem neslyšel, řekla jméno. Robert Dudley.
přineste studenou vodu, rychle! Královna žije! Musíme děkovat Bohu za jeho milosrdenství, pánové. Vím, že není nejvhodnější doba výsosti, ale je tu neodkladná záležitost, kterou... Vždycky jste se potrpěl na dlouhé úvody, můj pane. Je-li to neodkladné, mluvte. Jsem rád, že se těšíte dobrému zdraví i náladě výsosti. Nařízení parlamentu. Nesmíme déle prodlévat ve věci projednávání vašeho sňatku s arcivévodou Karlem. Jeho vyslanci bylo uděleno pozvání. Cože, bez mého souhlasu? Bez toho, aby se mnou někdo tuto věc probral? Parlament má schválit vaši státní podporu. Nestavte se jim na odpor. Tak oni mě hodlají vydírat, Sire William. Vaše nemoc nám nepříjemně připomněla vaši smrtelnost. V otázce následnictví tudíž nesmíme otálet. Ty naděláš. Skoro to není vidět, dítě. Když to vidím já, vidí to všichni. Odteď budou mé dámy nosit pouze nevýrazné barvy. Na nebi může zářit jen jedno slunce. Členové parlamentu, vážení radní, doneslo se mi, že považujete za nezbytné, abych se provdala. Je nehoráznost domnívat se, že tělo poručí hlavě. Vážně věříte, že v této věci podřídím svou vůli vám? Nebyla to snad boží vůle, že jsem přežila strašnou nemoc, abych žila dál? A proto splním jen jeho vůli, pokud jde o můj sňatek. Bude-li chtít zažehnout v mém srdci plamen touhy po manželství, pak vás ujišťuji, že království nepřijde o svého dědice. Bude-li si však Bůh přát, abych se trvala mimo manželský svazek, přísahám vám, že se raději dám vyhnat z království, než abych vzdorovala jeho vůli. Uzavřela jsem sňatek s Anglií.
Až zemřu, postačí mi nápis pod mramorovou bystou, že tato královna, která žila v té a té době, se narodila a zemřela neposkvrněná. No a to, pánové. Čeká vyslance skotské královny. Nikoho jiného nepřijme. Jsem si jistý, že mě ano. Říkala nikoho. Je mi líto. Vylekal jste mě, pane. Sir James Melville, je mi velkou ctí, veličenstvo. Doufám, že se má sestřenka vrátila v pořádku. V naprostém pořádku, veličenstvo, nesmírně se těšila domů. Tuhle skladbu složil můj otec, je to krásné, že? Zajisté, veličenstvo. Slyšela jsem, že sestřenka je též hudebně nadaná. Hraje přímo nebesky, milosti. Tak mistrovsky jako já? To se vůbec nedá srovnat. Prý také báječně tančí, je to tak? V skutku báječně. Má krok jako vánek, veličenstvo. A je prý nezvykle vysoká. Nepůsobí nemotorně? Naopak, její lednost je éterická, milosti. Je tedy vyšší než já? O pár palců, řekl bych. Pak je příliš vysoká. Má výška je ideální. Vaše vzájemné setkání se odkládá příliš dlouho. Jen tak můžete porovnat své klady osobně. Při té příležitosti vám posílá dar. Už chápu, proč se o ní uchází tolik nápadníků. Jistě už ji nějaký cizí princ zaujal. Dává přednost Angličanům. Mluví se o jejím bratranci lordu Darnlym. Darnley? Ten bezduchý, nevyrovnaný mladík? Jako Stuartovec má navíc nárok na můj trůn. A jejich spojenectví by tak mohlo vážně ohrozit bezpečí mé říše, sire. Skotsko je jen kousek odsud. Královna má jediný zájem, upevnit přátelské vztahy. Tak pro ní mám opravdu jedinečný dar. S ním toho cíle dosáhne. Komu jinému bych mohla plně věřit? Kdo jiný mě nezradí? Ale já jsem protestant, obyčejný muž z lidu. Na takový svazek ona nikdy nepřistoupí. Titul hraběte z Lestru by mohl postačit, ne? Jsou i horší věci, než se oženit s královnou. Ještě pořád jsem se tak úplně nevzdal naděje. Není vznešenější smrt, než zemřít v naději. Není vznešenější lásky, než obětovaná. To z tebe mluví křehkost ženského pokolení, nebo božská neposkvrněnost? Za královnu a za vlast. Tak budiš. Robe. Říká se, že je neobyčejně krásná. Třeba to pro tebe nebude taková oběť.
Na vědomost se všem přítomným dává, že za svou vytrvalou a oddanou službu královně i říši se od dnešního dne uděluje Robertu Dedlimu hodnost, sláva a titul hraběte z Lestru. Svatý otec Pius V. vyzývá všechny pravověrné katolíky, aby odřekli poslušnost vládě Alžběty I., samozvané královny Anglie. Prakticky jim požehnal, aby vás odstranili. Ale nejsou to jen katoličtí renegáti, před nimiž se musíme mít na pozoru. Skotská královna spřádá další plány k vašemu sesazení. V dopisech mě ujišťuje, že o takovém spiknutí nemá ponětí. Pak je její slovo chatrné jako její čest. I když je neposlušná, je to královna z boží vůle jako já. Vašim zvědům chybí pozornost nebo oddanost, sire Francisi. V nepřítomnosti stále armády jsou vaší nejlepší ochranou, veličenstvo. Právě díky pozornosti byly odhaleny její poslední úklady. Našla si spojence na vašem dvoře. Někoho blízkého, kdo vás neváhal zradit. Brzy budu muset spát s mečem po ruce jako má sestra a bát se, že mě zavraždí v posteli. Skotská královna i nadále usiluje o můj trůn. K tomu je však zapotřebí více než agrese. Bez opory v radě či parlamentu riskuje občanskou válku. Takže, kdo jiný by tedy mohl zaprodat svou věrnost než ten, jehož osobní ambice byly v mých službách zmařeny? Komu se hodí oprášit svou katolickou víru na důkaz nové oddanosti Římu? Máte důkazy o těch intrikách? Díky Bohu a Walsinghamovi. Jeho pochlebování v dopisech skotské královně mluví za vše. Ze všech vlastností si nejvíce cením oddanosti. Ale i smilování může mít stejnou váhu. Chybovat je lidské, odpouštět božské. Ale brána k odpuštění vede skrze doznání. Je-li to oddanost, co vás trápí, měla byste vyspovídat Dedlimu. Myslíte, že se provdala za Darnleyho náhodou? Dedlimu se díky jeho špinavým intrikám podařilo, aby mohl zůstat zde. Napadání hraběte z Lestru urážíte nejen jeho jméno, ale i mou inteligenci, bratranec. Jako váš bratranec, pokrevní příbuzný, vám tady říká, že vkládáte svou důvěru do nesprávných rukou. S královskou krví jsme se narodili. To, jak ji využijeme dál, záleží jen na nás. Oba jsme si zvolili. Vy jste vybral vě. Odveďte ho do Tauru. Zbavte se!
Už jsem přestal doufat, má sladká Letys. Jednoho dne se budete ze svých činů zpovídat před Bohem. Má krev a utrpení, kterými jsem prošla, nebudou nikdy zapomenuty. Vzpomínáš před mnoha lety, když nás má sestra držela v Taunu? Pokud mi ještě jednou přijdeš na oči, skončíš tam znovu. Stojíme na prahu slavného vítězství! Porážky nepřátel Boha, mého království a také mého lidu! V českém znění Andrea Elsnerová, Lukáš Hlavica, Libor Bouček, Michal Holán, Ivana Andrlová, Jakub Sajc, Oto Rošecký, Zuzana Skalická, Jiří Švarc, Libor Terš, Marek Libert, Jaroslav Horák, Irena Máchová, Ludvík Král, Drahomíra Kočová a další. Překlad Šárka Bartesová, zvuk Pavel Špatný, jazyková spolupráce Petra Stankovská, vedoucí výroby Hana Všolková, produkce Stanislav Všolek, úprava a režie Jiří Balcárek. Českou verzi vyrobilo AV Studio Praha.